Třebíci. Poprosíme další, potřeněný, je to s počtem hlasů 36, závodník číslo 36, s počtem hlasů 27, pan Telecký Josef. Já to vám povím celkem, že pan Telecký, to je takzvaný univerzální technický blázen, má hodně přes 60 roků, já nebudu říkat kolik, to si zase ženský nezvládněli, ale Pepa jezdí, je to mistr vlastně na ovalu úplně a má přezdívku, zvláštní přezdívku tenisářka. Tak a jako další se umístila paní Chloňová Jana Skřoví s číslem 53 a počtem hlasů 28. Na stříbrné příčce se umístila paní Kuřinová Jarmila s číslem 57, 30 hlasů. A jestli je hudba připravená, mohla by dát slavnostní fanfáru, ale nevím, jestli jsme vás nezaskočili. Zaskočili, takže fanfára bude pomyslná. A vítězem, tak můžeme. Na prvním místě v jízdě elegance v osové vytýčce se umístil závodník s číslem 22, pan Kligl Stanislav s počtem hlasů 48. Už na to mám chuť. Děkuji. Já se polepším ještě příště. Ještě něco lepší, jako není místo.
Poprosil bych vás, chtěli bychom se tady společně potkat. Jo, tady to bylo nejvíce. Tak standardně mi říká, to je první místo, nebo jak, tak víte sami, že mají ty dárky všichni stejné, že se nejednalo o první, druhé, třetí věc. Takže, vážení závodníci, my se s vámi po své výtěžce loučíme a těšíme se zase za rok na shledanou. A nyní prosím, připravte se ke startu. Start! Thank you.